Sny jsou jen očistným procesem našeho mozku? Odhalují nám naše podvědomí? Je toho tolik, co nevíme o procesu snění, ale jedno je zcela jisté. Sny nám pomáhají vytvořit vizi, že jednoho dne dosáhneme dále, možná až za oběžnou dráhu, na Měsíc, na Mars, kde se setkáme se netušenými věcmi. Available. Thanks. A přesně o tom je hra Rocketman, ve které budete stavět rakety, abyste vynesli na oběžnou dráhu družici či materiál na stavbu vesmírného hotelu. A možná, že se odvážíte letět i dál, kdo ví? Každopádně hra je určená pro 1 až 4 hráče. Základním herním mechanismem je postupné stavění balíku, neboli deck building. A hru můžete podpořit na Kickstarteru. Kampaň startuje 27. ledna. My v redakci máme díky vydavatelství Phalanx prototyp této hry. Všechny komponenty jsou pouze provizorní, ale hratelnost, tak ta je víc než reálná. Tak se na to pojďme vrhnout. Každý z hráčů představuje vesmírnou agenturu, která se snaží letat do vesmíru, byť třeba jen na oběžnou dráhu Země. Herní deska agentury je rozdělená na několik částí. Uprostřed leží herní balíček hráče. Ten na začátku obsahuje 12 základních karet misí, časem ale přibudou i další karty. Vpravo od něj je místo na odhazovací balíček. Pokud během hry dojdou karty v dobíracím balíčku, hráč zamíchá svůj odhazovací balíček a vytvoří si nový dobírací. Na pravou část od herní desky hráči hrají svoje karty. Na konci tahu se zahrané karty přesunou na odhazovací balíček. Nalevo se nachází místo pro plánování mise a také prostor pro stavbu rakety. Za každou kartu, kterou hráč umístí jako svoji plánovanou misi, či namontuje na svoji raketu, musí zaplatit $10. Základní karty ve hře, které mají hráči od začátku k dispozici, mohou dávat určité zdroje, peníze či tah motorů. Ve spodní části karty jsou vždy mise, které může hráč s danou kartou podniknout. Například s touto může letět k Měsíci, aby tam zbudoval vesmírný hotel. Odměna za úspěšnou misi je uvedena v pravém dolním rohu. V tomto případě hráč dostane žeton, jenž mu každé kolo garantuje $20. Hráč má během svého tahu k dispozici následující akce. Může koupit karty ze nabídky na centrálním herním plánu, zahrát karty na stavbu rakety či ustanovit misi, odhodit libovolné karty a zahájit vesmírnou misi. Teď se na to podíváme trochu podrobněji. Karty dostupné na hracím plánu už sice nemají na sobě mise, které by hráči mohli plnit, ale za to mají mega super užitečné efekty. Samo není k zahození, pokud karta disponuje penězi pro pozdější nákup či užitečnými zdroji. Pokud hráč koupí kartu, tak ta putuje mezi zahrané karty a na konci kola poté na odhazovací balíček, z čehož se časem dostane hráči na ruku. Mezi kartami se mohou vyskytovat i hrozby. To jsou karty, které dělají, vlastně nic. Jen na konci hry za ně má hráč vítězné body. Ale pozor, jejich pořizovací cena v průběhu hry stoupá. Při stavbě rakety se hráči musí soustředit hned na několik aspektů. První z nich je tah motorů. Každá mise určuje, kolik motorů musí hráč mít, aby misi mohl zahájit. Vraťme se k našemu příkladu, kdy hráč chce postavit hotel na Měsíci. Tato mise vyžaduje tah motorů alespoň 7. To jen se základními kartami nelze docílit a tak hráč musí nakupovat silnější motory z nabídky na centrálním plánu. I pokud jsou motory dostatečné, ještě není vyhráno. Ať už hráč míří na oběžnou dráhu Země, na Měsíc či dokonce na Mars, potřebuje k tomu konkrétní zdroje. Čím víc jich bude mít, tím vyšší jsou jeho šance, že se mise zdaří. Nejrůznější efekty karet pak také mohou dost na pomoci. Každopádně hráč má ve svém tahu i možnost odhodit nepotřebné karty a ukončit svůj tah, tedy za předpokladu, že nechce misi zahájit. To by měl udělat v momentu, kdy se na to opravdu cítí a své raketě bezmezně věří. Vyrazit na misi je věc odvahy a sebevědomí. Pokud hráč vyhlásí misi, označí si cíl a zkontroluje, že má dostatečný tah motoru. Následně posune žeton rakety na stupnici letu o tolik polí, kolik má jeho raketa zdrojů potřebných k letu na cílovou destinaci. Zbytek mise ale hráč musí urazit pomocí karet letových úspěchů.
Ty obsahují hodnoty od 0 do 4 a hráč jich postupně dobírá tolik, kolik je uvedeno u jeho konkrétní mise. Pokud by se mu zdálo, že na cílovou destinaci nedoletí, může i misi odvolat, ale přijde o nějaké karty, které tvoří jeho raketu. Na druhou stranu to může být lepší varianta, než vyhořet těsně před cílem. Pak by musel odhodit na odhazovací balíček karty všechny a začít si stavět raketu novou. Nicméně o raketu přijde, i když na cílovou destinaci doletí, ale odměnou mu budou vítězné body a také jedno z trvalých vylepšení, které mu pomůže dále ve hře. Pak nezbývá, než ustanovit novou misi a začít nový vesmírný projekt. Hra obvykle končí v momentu, kdy některý z hráčů dosáhne na stupnici vítězných bodů na vyznačené pole, ale ve hře je i více podmínek konce hry. Každopádně na konci hry se počítají vítězné body nejen z úspěšně odlétaných misí, ale také z karet hrozeb, jež hráči během hry získali, a také z osobních úkolů. Hráč s nejvíce vítěznými body je pak prohlášen za vítěze hry. V první řadě znovu podotýkám, že v redakci máme prototyp hry a je možné, že finální hra se bude v některých detailech lišit. Nicméně většina věcí by již měla být pevně usazena a tak si můžeme o hře povídat. Osobně vidím ve hře dva základní stavební kameny, na kterých celý herní systém stojí. Pochopitelně to je postupné stavění herního balíku neboli deck building. No tam popravdě nevidím příliš velkou inovaci a hra se drží mantinelů nastavených před 12 lety Dominionem. Mohli bychom namítnout, že proč měnit něco, co funguje. A ano, proti tomu se nedá argumentovat, protože i tady deck building funguje bez v podstatě větších zádrhelů. Snad jen ke konci hry se stává, že pozornost už není úplně upřená k nákupu nových karet. Je to dáno jednak tím, že nabídka může být zahlušená kartami hrozeb, nebo i proto, že hráč už vlastně má všechny komponenty, které chtěl a jen se je snaží dostat na stůl co nejrychleji, odletět misi a vše zopakovat. Čas je klíčový a nakupování dalších karet by bylo nechtěným zdržením. V takovém okamžiku může hra působit mechanicky a repetitivně, což je určitě škoda. Ve hře je také pravidlo, které jsem při vysvětlování nezmínil. To říká, že vaše raketa nesmí mít dvě karty se stejným názvem. Ale přitom ve hře je vždy několik kopií téže karty, jen třeba zdroje na ní se liší. No kupovat si více karet se stejným názvem není příliš efektivní a musím se přiznat, že variabilita karet mi ve hře přijde celkově nedostatečná. Už při první hře víc než pravděpodobně uvidíte všechny karty a je sice fajn, že příště už budete vidět, co která dělá, ale zároveň se tím snižuje znovu hratelnost. A rakety začnete docela záhy stavět podle stejného osvědčeného mustru a budete si lovit těch pár klíčových karet, které jsou pro zdar mise zásadní. Tím se dostávám ke druhému základnímu stavebnímu kamenu a tím je mechanismus zvaný Push Your Luck. Ten je ve hře reprezentován balíčkem letových úspěchů. Tento mechanismus je velmi jednoduchý, dobíráte karty a snažíte se doletět do cíle. Některé karty na raketě vám mohou umožnit startovat z lepší pozice. Můžete odhodit kartu letového úspěchu, která se vám nelíbí a dobrat si místo ní jinou. Můžete třeba nulu považovat za dvojku. To všechno záleží na tom, co jste si namontovali na vaši raketu. Ale stejně musíte pár karet otočit a doufat v nejlepší. Právě to napětí z toho, zda doletíte či nikoliv, je pro Rocketmana zcela klíčové a podílí se na hlavním zážitku ze hry. Úplně nejlepší jsou okamžiky, kdy skončíte s raketou třeba 2 políčka od cíle a ostatní hráči vás hecují, abyste tu poslední kartu letového úspěchu otočili. Protože samozřejmě všichni doufají, že se vám raketa rozpadne na cimpr-campr. I mě letová fáze moc baví a považuji ji za to nejlepší v celé hře. Je to jednoduché, elegantní a zábavné. Ale s postupem hry se pozornost hráčů od letových misí odvrací a jejich zábavnost pro nezúčastněné hráče mírně klesá. Je to dáno i tím, že ve hře není příliš velký kontakt mezi hráči a vás sice zajímá, zda váš soupeř hodí do koše raketu, kterou tady několik kol usilovně stavěl, ale na vás to má pouze ten vliv, že zůstane volné políčko na herním plánu, které se třeba můžete pokusit obsadit vy. Jinými slovy, interakce mezi hráči není Rocketmanova silná stránka. Sporný je i vliv náhody, která je s průběhem letu neodvratně spjata. Samozřejmě můžete s ní bojovat tím, že na loď navěšíte kde co, abyste měli co nejlepší vyhlídky doletět do cíle. Ale vedle vás může sedět někdo, kdo odstartuje s haldou šrotu a otočí ty správné karty letových úspěchů a doletí také. Pokud hráč letí třeba až na Mars, no tak mu to může přinést, řekněme, 8 vítězných bodů, ale raketu na to obvykle staví hned několik kol za sebou.
Úspěch či neúspěch takové mise je pak pro vítězství ve hře velmi zásadní. Buď získáte 1/4 potřebných bodů, nebo ztratíte hned několik kol. Berte na vědomí, že toto může velmi citelně ovlivnit zážitek ze hry, a to jak pozitivně, tak negativně. Rád bych se ještě zmínil o počtu hráčů. Je obvyklé, že se hra v různém počtu hráčů chová odlišně, ale tady je to podle mě vidět ještě o něco více, protože se mění vliv některých aspektů hry. Ve více hráčích budete méně létat do vesmíru, protože potřebujete menší počet vítězných bodů ze samotných letů k ukončení hry. Ale na druhou stranu je ve hře více karet hrozeb, takže strategie založená na jejich nakupování posiluje. Viděl jsem ale i hry, kde nikdo na hrozby hrát nechtěl a ty následně ucpali nabídku karet a znemožnili tak efektivní deckbuilding. Po několika hrách jsem se ustálil na názoru, že Rocketman mi nejvíce vyhovuje ve 2 hráčích, kdy karty hrozeb nejsou tak zásadní a hra je více orientována na samotné létání, kterého si užijete dostatek. Hra také netrvá tak dlouho. Ve 2 hráčích nám obvykle zabrala okolo 90 minut, což je na podobnou hru dobrý čas. Ve 4 hráčích sice jako jednotlivec létáte méně, ale celkově je letů pořád hodně a často trvají, protože hráč může mnohé získat i mnohé ztratit a tak si to holt musí dobře rozmyslet. Ve 4 hráčích nám hra obvykle trvala lehce přes 2 hodiny a to mě osobně již přišlo dlouhé. Takže slovo závěrem. Rocketman mi přijde jako velmi zábavný deckbuilding, kde oceňuji zejména téma jako takové a pak onen push your luck mechanismus letů do vesmíru. Některá pravidla jsou trochu neobratně přilepená a celkově nemám příliš dobrý pocit z karet hrozeb. Za mě by bylo třeba super, kdyby dělali něco negativního, čemu se nedá vyhnout a celkově byly více provázány s ostatními mechanismy hry. Tak to vám jenom překáží na ruce a to mi nepřijde dostatečné. Ještě je tady pár dalších pro a proti, ale pokud se budu držet hry 2 hráčů, tak nemám problém hře udělit známku 4 z 5 hvězdiček a s klidným srdcem je doporučit všem fanouškům deckbuildingu a létání do vesmíru. Pokud budete hrát převážně ve 4 hráčích, tak se stále jedná o zajímavý herní titul, ale viděl bych to tak o hvězdičku méně. Každopádně budu držet palce, ať vám to létá. Ahoj!